Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Mafie 2. A někdo nám tady zvoní na dveře, kurně. Tak jdeme mu otevřít určitě. Aby se měl asi obléc, ne? Jo, počkat. Přece mu neotevřu takhle. Tak. Hej, no, nazdar. Dlouho jsme se neviděli. Henry. Jasně. Dlouho. Co chceš, Henry? Drink. Pojedeme mým autem. OK. Nasedni s Henrym do auta. Dobrá. Počkej, já budu jako řídit, jo. OK. No, asi víš, že Clemente je mrtvý spolu se všema ostatníma. Poslouchej vy to. Vím, že zatím stál Falcone. A mám strach, že zkusí zrušit, co z rodiny zbylo. A co já s tím? Jo, no. Hele, co se tebe týče. Je mi fakt líto, co ti Clemente udělal. Ale nakonec za to zaplatil, ne? Kašlu na tu starou svini. Ve skutečnosti bych stejně radši dělal pro Falcona. Takže říkáš, že se k nám chceš přidat? Jo, a jelikož ty pro něj pracuješ, tak jsem si říkal, možná by se za mě mohl přimluvit. Jo, jasně, můžeme se za tebe s Joem zaručit. Díky, Vito. Máš to u mě. Nice. Tak Henry bude pracovat s námi. Předtím nebo potom, co umřela půlka mých známých? Ten průser v hotelu. Náhodou o něm nic nevíš, co? Nemám tušení, o čem to mluvíš. Tady vůbec jsme to nebyli. Protože Joeova kámoše na parkoviště někdo odprásknul. Tak jsem si říkal, že vy jste v tom taky. Joe, kamarád, o kom to mluvíš? Víš, ten malý smrad, který za Joem pořád dolízal. Jak se jenom jmenoval? Mickey. Jak se jen kurva jmenoval? Myslíš Martyho? Jo, to je ten kluk. Měl hlas jako zasraná požární siréna. Jo, o tom jsem slyšel. Takže si tam ten den nebyl. Víš to jistě. Ne, vůbec jsme tam nebyli. Ten den jsme pro šefa něco dělali. Víc ti neřeknu. Víš co, ono je to stejně fuk. Ale uděláš něco pro mě? Jasně. Příště si vyber lepší převlek než ty zasraný přilepovací kníry. Poznal bych vás kretény na kilometr. Hele, mohli bychom už o tom přestat mluvit a nikdy o tom už nezačínat. S tím si nedělej hlavu. Udělal si, co si musel. Jo. Hele, napadlo tě někdy, že by se směl líbit, kdybys dělal něco jiného? Abych pravdu řekl, ani ne. Tohle jsem já. Ne. Tohle umím dobře. Jasně. Okay. A je z toho i víc peněz, než kdybys dělal taxikáře. Po tom průseru v hotelu jsem přemýšlel, jestli neutéct z města. Ale kam bych šel? Co bych dělal? Proto jsem přišel za tebou. To byla tvoje poslední naděje? Díky, hele, ale proč jsi šel za mnou a ne za Joem? Jo, hele, Joe je v pohodě. Ale nějak nechci, aby za mě mluvil zrovna on. Jestli mi rozumíš. Jo, tak to máš pravdu. To teda rozumím, no. Jo, tak Henry se k nám přidá, jo, nakonec. To je dobré. Dobrý, jsme tady teda u toho Falconeho. A jdem se teda přemluvit za toho. Za Henryho tady. Tak. Tak pojď, Henry. Eš. Jo. Nazdor. Sakra, zase to nejde otevřít. Nevím, jak musím být daleko, kurňa, že to nejde jo, dobré. Ahoj. Hej, Vito. Máš pro mě ty peníze? Já vždycky držím slovo, ne? Tady máš. A neutrať to najednou. Díky. Kde je Joe? Byl tady, ale už odešel. Vypadal na sraně, i když v poslední době je nasranej furt. Nezazlívej mu to. Potřebuju si s tebou promluvit. O čem? Je to důležitý, mám teď spoustu práce s Vinčím. Něco na nás chystá, my furt nevíme co a proč. Musím to nějak pořešit. Myslím, že bys to měl slyšet. No tak jo, ven s tím, ale rychle. Hele, zavolal mě chlápek, který ho dobře znám. Má strach, není si jisté, jestli půjdeme po zbytku Clementeho chlapu nebo ne. To je dobrý. No co já vím, šéf zatím vůbec nic neplánuje, pokud neudělají nějakou blbost. Fajn, ten chlap se mě zeptal, jestli by pro nás nemohl pracovat. Jo? Kdo je to? Je to tvůj kámoš? Dělal jsem s ním pár věcí pro Clementeho, vyzná se. Jo, fajn, řekni mu, ať se zastaví. No, prostě, on už je tady. Jo, tak jo, jdi pro něj. Eddie, tohle je Henry Tomasino, Henry, tohle je Eddie Scarpa. Pane Scarpa. Neříkej mi pane Scarpa, kámoši mi říkají Eddie. A posaď se, Henry. Takže, Vito povídal, že se k nám chceš přidat. No, jsem teďka bez práce a nechci dělat problémy kvůli tomu, co se stalo. Jo, to bereš dobře. Nejdřív mi ale něco řekni, Henry. Plánovali Clemente s Vincim společně něco proti naší organizaci? No, já do tohohle většinou nos nestrkám. Ale jednou jsem byl s Lucou Gurinem u Lea Galanteho a Luca pořád povídal něco o tom, že Falcone jede v nějaký špíně a že by se s tím mělo něco udělat. Myslím, že se proti vám snažil poštvat Vinciho. Ta svině. Určitě mluvil o drogách a přitom v tom celou dobu jel sám. Věděl, že je Vinci totálně proti. Nejspíš staříka pěkně oblbnul. Tak proto se na nás chystají naběhnout. Takže udeříme jako první. Znovu? Hele, když nebudeme jednat, Frank nás předběhne. Nejdřív se musíme zbavit Galanteho. Bez něj je Frank v prdeli. Leo? Nechtěl jsem tě do toho strkat, ale nemám nikoho, kdo by dokázal takovou práci zvládnout. A teď si říkám, že by to byl skvělý způsob, jak bychom ho mohli vyzkoušet tady Henryho. Tak co, Henry? Troufáš si? Pokud to znamená, že mě pak přiberete, určitě. Přesně tak. Postarej se o Lea. A co ty, Vito? Fakt bych byl radši, kdybys šel s Henrym a postaral se, aby šlo všechno hladce. Nemusíš ho oddělat. Prostě tam jen zajedeš, počkáš, dokud to Henry neudělá a pak se vrátíš. Ale pokud se ti to nelíbí, můžu říct někomu jinému. Co ty na to? Promiň, Henry, ale tohle nemůžu udělat. Leo pro mě byl v lapáku jako táta. Jo, je mi to jasný. Tak se o to asi budeš muset postarat sám, Henry. Jestli chceš, najmi si nějakou pomoc, ale musíš to udělat tak, aby nás z toho nemohl nikdo podezřívat. Leo bydlí v Highbrooku. Jasně, neboj se, udělám to dneska. Tak jo, v tom případě radši rovnou běž. Naschle, Eddie. Je fajn, že si ho sem přivedl. Pokud to posere, nebudou to moc připíchnout na nás. Nemyslím si, že to Henry poser. To je dobře. No, Vito, jinak pro tebe nic nemám, tak se stav zítra, jo? Jo. Měj se, Eddie. Čau. OK, varuj Lea. Zdravím, pane. Čau, pane Skaleta. Tak jdem varovat Lea, no. Rychle, rychle, rychle. O, co to tady je za karu? Rychle rozbít okýnko. A jedem. Tvoje nastup tam. Co děláš, nastup? Zřejmě kradené vozidlo. Rozumím. Ne, policajti. Probíhající krádež auta, pronásledujeme podezřelého. Rozumím. Ježišmary. Proč policajti, to fakt ne. Dobré. Jedem. Ty vole. Dobré. Oh, jedu moc rychle. Pojď. Jeď. To bych měl stihnout. No. Pojď. Leo! Yes. Leo, seš tady? Jak se sem sakra dostal? Vypadni, nebo ti tuhle bouchačku Leo, Leo, škovej to jsem já, Vito. Vito? Co tady sakra děláš? Mohl jsi nejdřív zavolal. Leo, není čas na keci, musím tě rychle dostat pryč, jdou po tobě, pojď. Co? Pojď nahoru, Vito, tahne mi na nohy. Chceš drink? Cože, jestli chci drink? Co zas kurva blbneš? Okej, tak co se děje? Falcone tě chce zabít, chlapi jsou na cestě, musíš rychle vypadnout. Proč? Proč bych sakra měl? Falcone se dozvěděl, že na něho Vinci něco chystá, protože mu Clemente nalhal, že Falcone jde v drogách. Nalhal? Vito, Carlo Falcone jede v drogách, všichni to vědí. Clemente se mu do toho snažil nadspat a tak se ho Falcone zbavil. Teď se chce zbavit i nás, než půjdem proti němu. Jak to víš tohle? Mám své zdroje. Tak proč jsi sem přišel? Proč? Broboha, ty seš tak senilní, no protože tě chtějí zabít, sakra! Přestaň mluvit, oblikni se a zmizíme! Proč se nezbavíme té gorily, kterou na mě Carlo poslal? Máme výhodu. Nebude vědět, že na ně čekáme. Ne, tohle nemůžu udělat. Já toho chlapka znám, doporučil jsem mu na tuhle práci. Cože? Ty jsi najal chlapa, aby mě oddělal? Ne, tohle to nemám čas vysvětlovat. Každou chvilku tady bude. Fajn, počkej. Já se oblíknu. Už je tady, sakra. Do prdele, Henry mě tady nesmí vidět. Musíme se schovat dřív, než přijde nahoru. A sakra. tak pojď, Leo. Kam oni jdou? Možná, že se vejdeme sem. Zbláznil ses? Tady se vejdeme? Cože, oba dva? Já nejsem buzna, nebudu se zavírat do skříně s dalším chlapem. To na mě zales, nemáme čas. Mačkej se na mě. Posun se. Ne, ty se posun. Mač. A sakra. Hej, doufám, že to je tvoje bouchačka. Šoubu. Ne, dojdu. Oh. Jaj. Co to je? Henry. Vito! To je tvůj kamarád? Ne, jenom si chce pověsit kabát. Tak jo, vylez. Vylez konečně z té skříně. Ježišmarja. Sedni si. Co se tady sakra děje? Hele, Henry, Leo je můj kamarád, víš. Pomáhal mě, když jsem byl ve vězení, zachránil mě život a díky němu jsem v rodině. Nevěděl jsem, že ti na něj dají kontrakt. Musel jsem ho varovat, chápeš mě, ne? Musíš pochopit, že já si nemůžu dovolit tohle posrat. Když nechám Lea jít, bude si Falcone myslet, že jsem to posral schválně a oddělám. Sakra, Henry, jsem tvůj kamarád, udělal bych pro tebe to samý. Tohle nemá s kamarádstvím nic společného, Vito. Tohle je biznis. A když to podělám, skončil jsem. Nemůžu ho nechat jít. Přijal jsem kontrakt a musím ho splnit. Ale jestli se nechceš dívat, běž. A neboj se, nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hele, Leo mi řekl, že tohle všechno začalo jenom proto, že Falcone jede v drogách. Porušuje pravidla, chce se zbavit každýho, kdo o tom ví. No a co? Pravidla dneska neporušujou jen Frank Vinci a tady Leo. A to nejsou lidi, který mi platí. Vito, díky za všechno, ale teď běž. Prožil jsem si dlouhý a dobrý život. Nemá smysl, aby sliskoval krk jen proto, aby si stařík užil ještě pár let. Ne, Leo, musí přece existovat. Vito, běž. Promiň, Vito. Nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hlavně, ať tě nikdo nevidí odcházet. A je. No jo. Jak jsem zřepou ruce, jej. Tohle mám u tebe schovaný, kamaráde. Cože? Nazdar. Leo. Chceš ten drink? Co se sakra stalo? Dohodl jsem se s tvým kamarádem. Zmizím. Tady už pro mě stejně nic nezůstává od doby, co zemřela manželka. A na penzi chci jít někam do tepla. OK. Nejdřív musíme vypadnout. Tak jo, vypadnem s tadyma. Odvez Lea na vlakové nádraží v Diplom... Cože, v Diplonu, nebo co? Jo, tak kamarádek tady má pěkné káry. Tak poběž. Fajn, Vito, teď bych ti byl vděčný, kdybys mě zavezl na nádraží. V tomhle městě bylo fajn, ale je na čase rozloučit se. To tam půjdeš v pyžamu? Na to si vsaď. Radši okay. Budu živý a v pyžamu, než mrtvý a v kvádru. To je fakt. Řekneš Frankovi, co se stalo? No jasně, ale neboj se. Nezmíním tvoje jméno. Už tak budeš mít spoustu starostí. Díky. Víš, celý se to tak nějak rychle zkomplikovalo, Leo, víš? Co jsi čekal? Že budeš přísahat, vezmeš si hezké kvádro a pak to bude jeden velký večírek? Carlo byl vždycky mizera. I na lidi v tomhle biznisu. Varuju před ním Franka už roky. Tak a co uděláme teď? Já zmizím a nechám věci běžet svou cestou. Sednu si na první vlak do Lost Heaven, zavolám pár lidem, pořeším si své věci a pak vyrazím na letiště a zmizím do teplých krajin. Zítra touhle dobou budu sedět na pláži a popít nějaké to ovocné pití s papírovým paraplíčkem. Pokud mě chce Carlo zabít, tak nemá smysl tady zůstávat. Jinak brzo dostanu vstupenku do márnice. Není to trochu drastický? Ne, stejně jsem chtěl odejít na odpočinek. Až budeš v mém věku, Vito, připadnou ti všechny tyhle intriky trochu zbytečné. Frank se nikdy nemění, on je rváč. Dneska poslouchá mladé horké hlavy, které mu říkají to, co chce slyšet. Pokud si chce hrát na šerifa a jít proti Karlovi, může to udělat i beze mne. Jen je mi líto, že ses do toho namočil. Fajn, jsme tady. Díky za všechno, Vito. Jen mi slib, že už nikdy neuděláš takovou blbost jako dneska. Riskovat takhle život, jen aby mohl starý dědek smrdět na světě ještě pár let. Tak si uži dovolenou, dědo. Tak se měj, Leo. Brzy naschle, doufám. A my teda jedeme domů, takže až budeme doma, tak se vám ozvu. Tak jsme tady doma. Zaparkuju si půjčenou káru od Lea. V uvozovkách půjčenou. Oh, co se děje? Co tady děláš? Vito, nevím, co mám dělat. Nemůžu se vrátit domů. Už ho nechci nikdy vidět. Co se stalo? Vidět koho? Erika. Tvýho manžela? Pije a pořád někde flámuje. A on tě bije? Ne, ale někoho má. Vím to. On tě bije? Někdy. Skurvy, si mě ho zabij. Ne, Vito, prosím, neubližuj mu. Jen jsem si říkala, jestli by se s ním nepromluvil, tebe bude poslouchat. Kde? Nevím. Má kamaráda, který bydlí na River Street. Většinou bývá všechno bude v pohodě. Poslouchej, hele, až se budeš cítit líp, běž normálně domů, já si s Erikem promluvím. Pokud ta svině nepřijde domů a neomluví se ti, tak mi zavolej. Bude sekat dobrotu. Dobře, Vito, ale prosím, neubližuj mu, prosím. Je, neboj se, jenom mu trochu domluvím, víš? Hm. Tak jo, najdi Erika bytě na River Street. Tak jdeme si vzít zase svoji káru. Teda svoji, no, jako půjčenou od Lea. Je to daleko? To není zase tak daleko, ale já se ozvu až tam bude. Dobrý, tak jsme tady. Na River Street, jo, takže tady někde, jo, má to být. Jo, tady jsou ty dveře, nice. Tak jo. Teďka kam mám jít? Čau, nemůžu se jí zeptat, nemůžu. Nemůžu taky. Aha. Ludisk... cože? Ludisketa. Okay. Čau. To jsem nepotřeboval slyšet ani vidět. Kde je Erik? Serna Erika. Kde je Erik? Erik je v kuchyni, zlato. Ale myslím, že tam něco dělá. Kde je Erik? Kdo? Hele, chceš trochu? Fakt dobrý matroš, vole. Aha. Eriku. Eriku! Co si kurva myslíš, že jako děláš? Nemám čas, jasný? Táhni! Myslím, že bys neměl mít čas, protože se máš starat o svou ženu, debile! Jo, jako debile. Já ti naučím mlátit žensky. Masakrš. Typek se nezdá, ale umí fajtit. Napaď. Považuj tohle za varování. Ještě jednou se dotkneš mé sestry, ty svině, a tě zabiju, je ti to jasný? O téhle chvíle budeš sedět doma, nebudeš chlastat, nebudeš fetovat a budeš se kurva starat o to, aby byla šťastná. A jestli se jednou dozvím, že není šťastná, tak si tě najdu a skončím to s tebou. Je ti to jasný, ty hajcle? Jo. Fajn, fajn, večírek skončil a s tímhle chlápkem už žádný další večírky nebudou. Je vám to jasný? Pokud nechcete, abych se vrátil a zpracoval ručně každýho z vás. Lol. Víte, to pořešil. jdi domů, ok. Tak jo, ví to ty varo, takový dobrák. A zrovna prší, lol. F-ko nastoupit. Tak a my jedeme zpátky domů teda. Tak já se ozvu, až budeme doma. Tak a jsme teda doma, takže... Teď to zaparkujeme. A někdo zvoní zrovna zase? OK. Co se děje? Je to tady Francesca. Eric přišel domů celý zmlácený, říká si, že mu neoblížíš. Asi se s někým porval, víš, táhnul to s hodně špatnou partou. Za všechno se omluvil, Vito. Slíbil mi, že na mě bude hodný. Už je to všechno okay. V pořádku. Tak ho nech na pokoji, dobře? Jasně, jak chceš. Ale jestli na tebe ještě jednou sáhne, zabiju ho. Poslouchej se, Vito. Já už opravdu nevím, kdo vlastně jsi. Víš co, radši už tam dej pokoj, dobře? Nech nás na pokoji. Ojeje. To nebylo dobrý. Nebyl dobrý nápad ho zmlátit, no. Ale zasloužil si to. Tak to chce vychlazené pivo, určitě. Co teďka mám? Jít si lehnout? Nebo mám jít ven, co já vím, kámo, já to jí zadapsal, počkej. Tady nic není? Ne. Tak si mám jít lehnout asi, no. OK. O, nějaké problémy? Do toho! A sakra. Skoč! To si děláš srandu, ne? Kurva, můj barák! To si děláš srandu. Kam mám jako zdrhnout? OK. Nice, pěkný skok. Kámo, a jak mám tomuto uhnout, ty vole? Rychle pryč, ty vado. Au, uhybné manévry, dělej vy to. Tady v křoví se schováš. Počkat, já nemůžu ale v tom křoví, ty vado, běhat. Au. Dělej. Dělej. Potřebuji jet. Au, to bolí. Dobré, ujel jsem. Co to bylo za hajzly, ty krásy? Oni jsou tady všude. Dobré. Oni si mě ale nevšímají z nějakého důvodu. OK, dobré. Tak až budeme mučovat, tak se vám ozvu, ale tohle je jako halo. Nečekal jsem to. Celých 13 000 $, hajzlu, nebo kolik mi to tam napsalo. Tak jo, jsme u Joey, jo? U Joeyho už jsme taky dlouho nebyli, myslím. Vy to tady, ty vado, v pyžamu. V trenýrkách. Ty vado, doufám, no že tak, Joe, je doma. Kurva, neříkej, že nejseš doma. Sakra, doufám, že nejseš ožralej. Odevři. Klídek, už jdu. Nice. Dělal jsi grilovačku ve Spodárech? Jo, můžu dál? No jasně, něco ti naleju. Okej. Co to kurva? Pěkný, že jo? Co se to tady sakra stalo? Kapku jsem to tady vylepšil, co ty na to? Je to... no, jiný. Že jo, zdobil jsem to sám. To jde vidět. Tak co se sakra stalo? Návem si to. Ti zasraní Irové. Co s nima? Co udělali? Chtěli mě zabít. Cože? Naspálili můj barák na popel. Ale kurva. Tak co budeš dělat? Chceš si to jít s nima i hned vyřídit? To sakra chci. Fajn, dej si voraz, napij se, já zavolám pár lidem. A hele, koukni ke mně do skříně. Pokud teda nechceš dělat vendetu jen v trenkách. Díky, už jsem se bál, že se nezeptáš. Tak jo. Hej, tady Joe. Jo, já vím. Ale potřebuju laskavost. Banda Irčanů se dneska pokusila zabít mýho dobrýho kamaráda. Vypálili mu barák. Chci vědět, co je to za hajzly a kde mají základnu. Hej, budeš mít kurva větší problémy, jestli mi to hned neřekneš. No. Mickey Desmond. Jo, to jo. No tím pádem je to jasný. Kde teď? Jo, znám to tam. Tak jo, díky. OK. Tam jdeme. Do Hill of Tara, irčanský hospody v Kingstonu. Pojď, zbytek ti řeknu v autě. Dobře, dobře. Jdi s Joem, OK, jdeme. No tak polez. No jdu. Čím jedeme tímto zase? OK. Tak pojď Joey, nastup. Tak jo. Slyšel jsi o Irčanech poslední době něco? Ne, nic. A proč? Irčani si našli novýho šéfa, jmenuje se Mickey Desmond. Pár dalších otrapů se mu ten plat snaží zabrat, tak chce všem ukázat, že to myslí upřímně. Co to má sakra společného se mnou? Brian O'Neill. Byl to Desmondův bratránek. Sakra, to mě mohlo napadnout. Vsadím se, že teď sedí v té jejich díře a řechtá se jak vosel se zbytkem těch svých skurvených vypatlanců. Tak tam vlítneme a postaráme se o něj. No. Takový je plán. Nejspíš jich moc nezbylo, takže já bych tam rovnou vlítnul. Překvapit je, až se z toho poserou. Plán se mně líbí. Zase nice. Spálili můj skurvený barák. Klídek, za chvíli jsme tam. Do prdele budeš potřebovat bouchačku. Jo, jestli máš nějakou, tak by se hodila. Jestli neumlátím ty buzeranty holejma rukama, je mě to uprdele. No. Někde by tu měla být. Tady, na. Díky. Nice. Dal mi bouchačku, pěkně. Tak jedem. Jak je to daleko? Jo, krátce, pohoda. Ale Ozu se až tam budem. Jseš na červený světla alergický. Jsme tady. Teda měli bychom být tady. Tak. Připravený, Vito. Tak jdem na ty zmrdy. Tu na to. Počkej, to už jsou tady, jo? Kurvalí to neumíš? Tak to seš pěkně v prdeli. Jo, dobré. Co se stalo? Už jsem ti to říkal. Honil jsem ho, ale ztratil se mi. Ten zasranej zbabělec utek. Jenže já ho najdu a pak... Ty jsi ten, co utíkal, debile. Kurva. Ty... No. Ty máš teda odvahu. Jo, to mám. Tak stechni, svině! Ten buzerant tě trefil, hajzl! To prdele, mi dochází náboje! Uvidíme, jak tvrdej seš. Tak hurá na ně! Tak pojď. Bude z tebe mrtvola, hajzle! To tady ještě střílí. Jaj. Kurva, to bylo geniální. Au. Dostal jsem taky. Píchni mi trochu! Ještě někdo? Nice, ty vole, taková jednička, pěkně, čau. No, tak se kurva ukáž. Střílíš hůř jak moje ségra. Lol, tak tohle je zbraň. Přímo pro mě, co tady je? Záchod, pěkně. OK. O, kdo to je? Hej, v tom autě jich je mnohem víc, honem než ujedou. Tak jo, jdem, budeš řídit. OK. Jeď. Jaký magor tady střílí? Jaký magor tečou. Jedu, počkej. Nesmí se nám ztratit, Joe. Kámo, to je. A sakryš. Pojď. Ty vado, Joe, čím to střídíš po ní? Takovou plicačkou se netrefíš. No ahoj, ty vado, jak je tam sejmu, ty policajty, OK. Ne, vlezu se tam, dobré. OK, trošku dobré. A pojď. Teďka osejmi. Wait, what? No. Nice. Tak to by bylo, ne? Jo, ale barák mi to nevrátí. To bude dobrý. Tvoje policajti. Za chvíli budeš mít prachy na novej. No to sakra doufám. Tak jo, pojedem domů. Nebude ti vadit, když se natáhnu na gauč? Můžu pro tebe udělat víc, vem si tyhle klíče. Jsou od Martyho bytu. Snažil jsem se to prodat, ať můžu dát jeho máti nějaký peníze. Než najdu kupce, můžeš tam zatím bydlet. Tak teda dík. Mě neděkuj, kámo. Seš moc starý, abych tě nechal chrápat na gauči. Navíc je fungl novej. Okay. Nechce, aby jsme ho zasral. Martyho byt je v Oyster Bay. Tak co, už se cítíš líp? Ani ne, to, co jsme tam udělali, nestačí ani z poloviny. Hej, to, co schozelo, to byly jen věci, vy to... Jenom věci? Hej, to byly moje věci, Joe. Moje proč věci, si myslíš, že vůbec dělám to, co dělám? Abych si mohl kupovat věci. Hadry, káry, děvky, baráky. A co? Jsem zase na nule. Všechny moje prachy byly v tom zasraným baráku. Slíbil jsem si, že už nikdy nebudu chudej. A nakonec je ze mě zase chudá kostelní krysa. Jako můj fotr. Hele, já tě chápu. Neboj se, něco vymyslíme. Za chvíli se zas postavíš na vlastní nohy. Ty furt musíš všechno vidět optimisticky, co? To je hajzl. Kde to je? Jo, tak to je v pohodě. Tak jo, uvidíme. Tak jsme učovat tady. Měj se, kámo. Ten dnešek mě mrzí. OK. Co teď? Asi by si vyměnil káru, protože tato kára je hledaná. Tak si vezmeme tuto. Ne, policajti zase, prosím, ani neuvidí. No tak, pohni se! No, snad mě neviděli. Ukážu, vezmu to tady to. Ňou. Tak otočka, ty vado, profi, Drift King, úplně všechno jede. Kam teda jdem? OK. Tak já se ozvu, až budeme tam. Tak, jsme tady teda. Ukaž, co to tady je teda. Tady můžu zaparkovat, jo. Co říkám, OK. Dobrý. To je ale skurvená díra. Sakra, škoda, že nemám prachy na hotel. Bude mu se stačit toto. Live koli live piva, OK. A jdem si lehnout konečně. Naskakuje mi z toho husí kůže. Jo, to teda mě taky. Kapitola 12. Mořský dar. Martyho byt 22. září 1951. Můj barák zhořel na popeli se všema penězma, který jsem měl. Navíc jsem měli problémy s policajtama, ale Eddie se o to postaral. A jelikož jsem nebyl pojištěný, musel jsem žít tyhle špinavý díře, dokud se zase nedokážu postavit na vlastní nohy. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea. Zmizel beze stopy. Myslím, že ani Frank Vinci nevěděl kam. A i když se Henrymu nepodařilo splnit kontrakt, Eddie ho stejně přibral, jakmile zjistil, že Leo zmizel z města. Měli jsme s Joem novýho parťáka. Nice. Dobrá. Na další díl se koukneme až další... no, další díle. A zatím se mějte a u dalšího dílu... Čau.